Přátelé, dobrý den, tady Martin Kolovratník z Poslanecké sněmovny, dnes z hospodářského výboru, kde jsme měli velmi zajímavý železniční seminář v rámci podvýboru pro dopravu. Téma bylo Shift to Rail, což je taková výzkumná inovační aktivita Evropské unie a taky České republiky. A já tu mám hlavního zástupce České republiky právě v tom procesu projektu Shift to Rail, pana Haltufa. Pane Haltufe, co to je? V jedné větě, co je Shift to Rail? Shift to Rail je společný podnik založený na principu Public-Private Partnership, čili spolupráce veřejného a soukromého sektoru pro oblast výzkumu a inovací pro zlepšení fungování železničního systému v Evropě. Tak možná vám to zní hrozně složitě, zkusím zjednodušit. Po celé Evropě máme železnici, dneska to padlo, je historicky hrozně fragmentovaná. V každém státě jsou jiné koleje, trošku jiné koleje, jiné napájecí soustavy, jiné zabezpečení. A naším cílem je, abychom tím vlakem mohli jednoduše jezdit mezi Českou republikou, Německem, Polskem, zkrátka, aby to bylo jako v rámci jedné země, rychlé, levné a bezpečné. Tak nějak jsem to cítil já, ale musíme se proto spojit mezi sebou a najít ty inovace, které tohle všechno umožní mezi státy. Co je, pane Haltufu, takovým hlavním závěrem toho dnešního povídání? Tak hlavním závěrem já bych viděl to, že chceme vytvořit jednotnou železniční evropskou oblast. Single European Railway Area, která umožní cestujícím a výrobcům zboží jednotně se přepravovat mezi bodem A a B v rámci Unie a velmi jednoduše používat jízdenky, velmi jednoduše používat doklady, které jsou potřebné pro přepravu zboží. To znamená digitalizovat, virtualizovat, udělat moderní železnici, která bude odpovídat novým standardům 21. století. A to je možná závěr pro vás, nevěřící Tomáše, když jsme tu měli železnou oponu, když jsme chtěli cestovat, pokud jsme vůbec mohli, tak jsme museli mít pasy, devizové přísliby a všechno možné. Dneska nám stačí občanka, můžeme jet skoro kamkoliv, ale ta cesta je někdy dlouhá, složitá a musí se přestupovat. Takže ten další krok, a věřím, že v krátké budoucnosti bude, že si koupíte jeden lístek a na ten jeden lístek pojedete z bodu A do bodu B po celé Evropě, kdykoliv a kamkoliv budete chtít. A poslední poznámka. Dokonce si nebudete kupovat jízdenky ve standardním formátu na papíře, ale budete cestovat pouze se svým chytrým zařízením, protože jízdenky jako takové nebudeme potřebovat. Tak nám držte palce, ať tohle všechno klapne co nejdříve.